To je! Jak bych posílal ty černouky! Počkej, potom skončím pereskovat. Jak jsem si ho ukouf? Karlo, lídej to, je to jedlý, jo? Lídej ho, to je brutalita. Karol, jenom čuchno. Je to jedlý, no. Ty vole. Zase mi tam vlezla stěna z rukou. Ty vole, ty panky tam. Ty vole.